Já vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video. Já jsem Ondřej, obyčejný muž, a teď už je to 6 týdnů, co jsem se vám neozval, konkrétně v pondělí to bylo 6 týdnů. A naposledy, když jsem vydal nějaký video, tak to bylo ten výšlap toho věžáku po 5 letech, těch 18 pater, který čas byl docela dobrý. Předtím jsem vám řekl, jak jsem se měl ten začátek roku, no a ještě předtím 18. v podstatě týden a něco po havárii na koloběžce, když jsem si nabořil koleno, tak jsem vás pozdravil, řekl jsem, že prostě mám v háji koleno a podobně. No a možná bych ani nedal dneska tohle video nebýt jednoho konkrétního člověka, který za posledních 10 let, 9, 10, tak nějak let nejvíc proměnil můj život, a nebýt toho člověka, tak třeba bych v životě nešel na psychiatrii řešit, jestli jsem normální nebo ne, a asi bych celé ty roky byl divnej pro mnoho lidí a já bych nevěděl proč. Nevěděl bych, že mám Aspergerův syndrom, ještě k tomu ADHD, a nevěděl bych, co s tím dělat. Ale díky tomuhle člověku jsem před 4 lety to změnil. Začal jsem chodit na akce pro Aspergery, teď chodím do Olomouce, doporučuji Centrum za sklem, druhá část Centrum Jan, jo, takže tam opravdu mám dobré zkušenosti s těmahle 2 centrama. No a tenhle člověk mi před 2 dnama nebo včera dokonce něco zajímavého řekl. Já jsem si tak jako stěžoval, protože podívejte, 6 týdnů nebo 7 týdnů dokonce, kecám, v úterý to bylo měsíc, takže vlastně 8 týdnů už jsem na nemocenské. S tím kolenem, jasně, první 2 týdny jsem fakt proležel, prospal, prostě horečky, bylo mi zle, byl jsem v podstatě sjetej práškama, spal jsem 10, 12, 15 hodin denně, v podstatě první týden jsem se zbudil, zašel na záchod, usnul, zbudil, něco málo snědl, ani chuť jíst jsem neměl, díky bohu jsem trošku zhubnul, za to jsem vděčný, protože ono jako tahat těch 90 kg na rukách, to je záběr. Už jenom když chcete slízt z postele, tak jo. Takže tak, protože normálně se neopřete o nohu, když ju máte v háji. Takže ten začátek byl jako úplně mimo, ale potom už se to malinko zlepšovalo, teď už zvládám doma chodit o 1 berli, jo, v podstatě ven už nosím 2 a tak člověk má čas hrozně moc přemýšlet nad svým životem a teď vidí ostatní, kteří tady mají někdo rodinu, tady mají práci, tady mají vydělané peníze, naspořené peníze, já nevím co všechno, 1 dítě, 2 dítě, dovolená v Jugoslávii, jo, prostě takový ty jistoty a krásné zítřky. A já si tak najednou říkám, hele, jako za měsíc mi bude 45. A co vlastně jsem dokázal? Jasně, bydlím v podnájmu v 1+1, OK. Dostal jsem se z toho, že už nebydlím v kanclu po 10 letech. Vlastně víc. Když jsem odcházel od rodičů měl jsem 28, to znamená 38, no, tak to je 10 a druhý rok, takže po 15 letech na kancelářích různých a u kamarádů, pozor, nebyli to jenom kanceláře, byli to kamarádi a podnájmy u dobrých známých, tak konečně jsem získal svůj byt, mám stabilní práci už 6. nebo 5. rok, úžasný v sociální sféře, kde mě to hrozně baví, vím, že jsem Asperger, ale to je tak jako všechno. A tak jsem si s tím člověkem povídal, no tak ty máš za sebou prostě manželství, rodinu, dobře, je tam i rozvod, jo, prostě máš dítě, který funguje, pracuje, jo, a tak dále, prostě máš tady zkušenosti v téhle práci, jo, máš zkušenosti se životem v Praze, se životem na malom městě, jo, práci v sociální sféře, práci takhle, zkušenosti s nějakýma vztahama, které byly dobrý i špatný, prostě něco už máš zažito. A ten člověk mi říká, a co mám zažito? Manželství, které bylo na hovno a skončilo rozvodem, vztahy, které byly taky na hovno a skončily průserama,
nějaký kratší pobyt v Praze, který mi nic extra nedal, ba naopak člověk tam zažije hrozný blbiny a dělá blbiny. Jo? V rodinu, která nebyla nějak úplně super, jo? Výchovu, která nebyla úplně ideální. A co máš ty? Teď mě ten člověk vyjmenovávám, tak jako děcko se měl úžasně, nikdo po tobě neřval, nikdo tě nemlátil, všechno ti dali, měl ses úplně jak prase v žitě, no a to je pravda. Protože tím, že jsem byl chudáček nemocinkaný, se srdíčkem, tak rodiče nesměli řvát, v podstatě nesměli dopustit, abych já se nervoval, aby náhodou srdíčko to náhodou neskolabovalo. Takže de facto, když byl nějaký problém, tak honem dáme mu jinou hračku, jinak ho zabavíme, hlavně ať je v klidu. A tak se ze mě ptal zprat, který prostě se naučil zneužívat těchto věcí a tím, že jsem Asperger, tak je to o to horší, protože jsem mnoho věcí se velmi rychle naučil a samozřejmě jediný, co bylo ve výchově, že táta nikdy jako mě nepochválil nějak extra, myslím, že jednou v životě mě obejmul, jo, ale já jsem se naučil prostě si vydobít ten respekt nějak, byť falešně, ale abych ho měl. No, ten člověk mi říká, jako podívej, máš tady za sebou podnikání, máš tady za sebou prodrbaný milion, který si tady utratil s kamarádama na výletech, v restauracích, na bazénech, za auta, za taxíky, za úžasný nejvýkonnější počítače. Jako máš dobrý zážitky. Co si stěžuješ? Lázně, nemocnice, plno přátel, kamarádů, do dneška máš nějaký kamarády z lázní. Jo, má pravdu. A co si stěžuješ? Splatil si 1 000 000 korun. Kdo dneska může říct, jo, já jsem dokázal za 12 let splatit 1 000 000. To není jako nic špatného. Tak jako co si tady stěžuješ? Jak se máš blbě? Máš už 5 let stejnou práci. Říkám, ty vole, OK. Jo, a říká mi, měl bys být vděčný za to, že máš byt, že konečně bydlíš jako člověk v bytě. Měl bys být vděčný za to, že máš 5 let už stabilní práci, že možná dostaneš nějaký bonus a že asi tě jen tak nevyhodí, protože v době covidu jsem byl svobodný a byl jsem ten, který byl kdykoliv k dispozici. Kdykoliv někdo něco měl problém, nemocný, já jsem zaskočil, neměl jsem problém. A ten člověk mi říkal, hele, ty jako, myslíš si, že tě vyhodí? Proč? Protože seš teď kriploidní, že teď se řeší tvoje zdraví, že se radikálně zhoršilo, že teda se blíží ty operace, tak po operacích budeš v pohodě. Jo? A najednou jsem si uvědomil, že se porovnávám s těma úplně jinýma lidma. S kamarádem, který, já když jsem byl pan podnikatel, tak on byl brigádník u mě. Já jsem si jel na konferenci, úžasnou velkou konferenci, jsem pan někdo a on tam seděl a prodával ty počítače v mojí prodejně jako brigádník. Dneska má barák, manželku, 2 děti, funguje v prosperující firmě. Jo? Prostě má se dobře. A další kamarád, který taky má barák, manželku, teda je po rozvodu, ale spokojeným rozvodu, jo, rodinu, stabilní práci, po mnoha letech skončil v jedné práci, která ho nebavila, teď je šťastný v jiné práci. A najednou jsem si uvědomil, že já se porovnávám s některýma jinýma lidma, ale jediný rozdíl je v tom, že já se mám velmi dobře. A to, že nejsem někde, to je moje lenost, moje neschopnost. To je to, co říká, pozor, jeden youtuber. Neměl jsem ho nikdy moc v lásce, pořád ještě mi nesedí, ale John Mariánek. Mladý týpek říká, život se odvíjí od toho, jak se rozhodnete, když se vám nechce. No a když mě se nechce, tak se nemusí. Když já mám invalidní důchod 10 000, který dám rodičům, teda 6 000 teda tehdy, dám rodičům na jídlo a na bydlení, tak já nemusím jít do práce. Mně se nechce. Proč? Mám tady jídlo, pití, televizi, všechno. Mám se úžasně, nepotřebuji nic. Tady jsem si vydělal na kolo a v pohodě. Když se nechce, tak se nemusí. Jenomže to je právě to. Tihleti lidi, kteří jsou někde dál, tak ti si řekli, musím. Protože prostě si uvědomili, že musí uživit rodinu, chcou si naspořit na barák. Jasně, já jsem mohl mít milion v době před 15 lety. Dneska by to byly, dejme tomu, 2 nebo já nevím, 1,5.
Mohl jsem dostat mnohem dřív hypotéku a mít už dávno splaceno. Ale já jsem si hrál na něco, co jsem nebyl. Protože já jsem nemusel. A výchova mě naučila, že nemusím nic, ale můžu všechno. A já tak moc ti děkuju za to, co jsi řekl, protože opravdu mě to dost zasáhlo. Jo, ta věta, měl bys být vděčný. Každý den děkovat Bohu za to, co máš, za to, že jsi zdravý. A já jsem si uvědomil, že my, většina z nás, neumíme být vděční. Mnoho lidí si stěžuje na něco. Ale jak často řeknete, hej, to je super, tohle se mi podařilo, nebo to je úžasný, já mám rozbitý koleno, já ho nemám urvaný meniskus, já nemám potrhaný šlachy, no to je super. Jo? Nebo jo, prostě hromadu věcí. A to je přesně ono, takže moc děkuju. Je to takový další malinký zlom v mém životě, kdy si uvědomuju, že všechno, co jsem nedokázal, je moje lenost, nic jiného. Ne neschopnost, lenost. Protože moje výchova byla vypadni od toho, já se na to nemůžu dívat a táta prostě mě nenechal se vymáchat v těch věcech. 5krát, 10krát něco udělat blbě. Teď mám kamaráda, který už je v důchodě, je to takový můj druhý táta a bydlím u něho, když jsem v Olomouci třeba ten týden, tak jsem u něho na návštěvě a on mě nechá třeba udělat 5krát chybu. On mě nechá, dělali jsme něco, vařili jsme a on mě nechal jednou, po druhý, po třetí, 3krát jsem předělával remosku. Dal jsem tam tohle? Ne, výborně, tak jsem to vyskládal, naskládal znovu. A nezapomněl jsem na tohle? Zapomněl. Předělal znovu. On prostě měl tu svatou trpělivost, dívat se na to, jak já něco podělávám, nechat mě to podělat a nechat mě to udělat znovu. Jenomže to můj táta neuměl, neměl tu trpělivost, no a tak vždycky mě vyhodil. A já jsem se naučil, že vlastně je to super, protože když nic neumím, jo, takový lachtaní ručičky, jo, tak vlastně nikdo po mně nic nechce. A když po mně nikdo nic nechce, tak nic nemůžu pokazit, takže nikdo mi neříká, jak jsem neschopný. No to je úžasný. Já nepotřebuji, aby mi říkali, že jsem super. Mně stačí, že mi neříkají, že jsem neschopný. Protože jsem se smířil s tím, že tohle mi stačí. Protože to je v pohodě, takhle proplujete. Jenomže potom proplujete tak, že v 45 si říkáte, co tihleti lidi? A tihleti lidi. A kde jsem já? Já jsem v podstatě furt děcko, který si tady hraje na počítači, hraje si na mobilu, jezdí si na výlety a vlastně nějak tak proplouvá životem. A to je špatně. Takže prosím vás, nepřemýšlejte o tom, co jste nedokázali. Přemýšlejte o tom, kde jste, díky čemu tam jste. A pokud jste věřící, tak děkujte Bohu za to, že jste tam, kde jste, protože ono se říká milujícímu Boha všech dobrému, i ty špatné věci. Hele, já tady už druhý měsíc marodím s kolenem, díky tomu jsem si dokázal trošku pročistit hlavu, byť teda tam přišly takové ty, dalo by se říct možná až trošku depresivní stavy, právě to, jaká je to hrůza, jak už jsem starý a jak jsem nic nedokázal a podobný keci. Prej se tomu říká krize středního věku, já nevím. Každopádně tenhle ten člověk mě prostě udělal cvak. Zastavil mě a řekl, ne, pokud chceš si stěžovat, to dělej někomu jiný. Buď vděčný. A to je dost důležitý, takže buďte vděční a naučte se hledat tu cestu, co můžete. A až se vám nebude chtít, tak si vzpomeňte na toho mladého týpka, který svoji kariéru začal velmi kontroverzně kritikou Čechů, jo, a urážením Čechů, jaký jsou to panelákový krysy a nevím co. Ale on věděl, proč to dělá. Potřeboval tu kontroverzi, aby se o něm mluvilo, aby prostě byl všude v bulváru, aby byl každý youtuber o něm mluvil. No a díky tomu se dostal do povědomí a teď ho natáčí videa v češtině o tom, jak si žije v Americe, co je fér, co není fér, něco jsou fejky, něco je realita, hele, neříkám, že bych ho opravdu nějak miloval, taky mě v mnoha věcech štve, ale tahle ta myšlenka se mi líbí. Takže pojďme vpřed. Já vám tady nebudu teď slibovat, kdy bude nějaký další video, co se jako to je blbost, jo.
Protože já vám tady můžu slíbit, že příští týden natočím video o mým Aspergerovi, jak to je s Aspergerem. To už jsem tady říkal několikrát. No, a to video nebude. A co, a zase budu za debila a zase mi řeknete, hele, ty jsi něco sliboval, ale nedodržela, proto já slibovat nebudu. Ale určitě nemíním skončit. Minimálně chci zmapovat tu cestu, co se týče těch předoperačních vyšetření, cesty, potom až půjdu do nemocnice, pak vám ukážu tady ten rypák zabalený, jo, prostě, jak to tady budu mít celý ovázaný, budu mu žourat, možná vás ani neuvidím, jo, takže nevím, jestli vůbec po kolika dnech, nebo jestli budu schopen první den vůbec natočit nějaký pozdrav jako nazdar, mám zarvaný nos, jsem celý úplně mimo, ale přežil jsem to, jo, aby prostě jsem to zdokumentoval, protože mě štve, že třeba nenašel jsem jediný video v češtině, kde by někdo zdokumentoval to, jak vlastně se cítil, jak jsem měl, jak to bylo. Prostě čeká mě operace a já reálně neznám jediného člověka, který by mi reálně ukázal na YouTube, takhle to bylo. Znám člověka, který mi to tak jako popsal, protože to prožil. Slyšel jsem od doktorů, ale proč to doprčit na YouTube, kde je všechno, nemůže být. Je to tak opravdu hrůzný a těžký, že po té operaci fakt člověk není schopen říct, že mám se tak a tak? Nevím, no, uvidíme. Třeba fakt prostě vám natočím po 14 dnech video a řeknu, hele, sorry, těch 14 dní bylo tak hrozných, že jsem fakt neměl náladu vůbec ani brát do ruky mobil nebo tablet a sorry, prostě mají všichni pravdu, proto to nikdo nenatočil, protože to je hrozný. Ale já věřím tomu, že to zase tak hrozný není. Takže děkuju za váš čas, za tu další 4 hodinu, kterou jste věnovali mě, protože čas je to, co vám nikdy nikdo nevrátí. Já si ho velice vážím. Takže díky, na viděnou u dalšího videa a važte si všeho, co máte.